Dobrý den, zdravím vás. Já když mám tady to volání natočit nějaké video, tak mám vždycky takové jazykové dilema, protože když píšu knihu, tak píšu česky. Ale když mluvím, tak mám 3 jazyky, kterými se vyjadřují a ve všech se vyjadřují ráda, v některých trošku omezeně, to je třeba chorvačtina, tam ještě jsou určitá omezení. K některým tématům zase se mě lépe vyjadřuje anglicky, protože prostě na toto téma je mi to jaksi přirozenější a samozřejmě se ráda vyjadřují česky. A většinou, když točím videa, tak je sdílím na Facebooku se svými přáteli. No a tam mám mluvčí vlastně ve všech těchto 3 jazycích. Tak nevím, jak to vyřeším. Takže dnešní den, 4.4.2020, který je velmi významný, tak v tento den jsem se rozhodla natočit video vlastně ve všech 3 jazycích. Takže tady je česká verze. 4.4.2020 je den, kdy vstupujeme do Zlaté brány. Já sama jsem v posledních 2 týdnech prošla docela takovým hororem. Jeho součástí bylo mimo jiné stěhování, zdravotní problémy, vrátilo se mi astma, mám alergii tady na borovici, která teď kvete. A celkově jsem byla v takovém až skoro kolapsovém stavu. Nicméně, protože jsem maminka, musela jsem to zvládnout a už je to dobré, už vlastně užíváme toho, co nám tady ten sice trošku horor, ale nakonec nám přineslo vlastně bála. Takže jsme tady v karanténě u moře na vesnici, kterou mám velice ráda, aby jsme na vesnici byli jako nejšťastnější, tady jsme vlastně po tom začíná. No a co bych vám chtěla říct, než to bude letos v roce, no já to beru letos, beru jakoby rok školní, v podstatě dá se říct. Nicméně za poslední měsíce byly 3 významné data. 8.8. to byla Vybrána, točila jsem o tom nějaké video, můžete se na tom mrknout. To byla taková energie opravdu lví, stabilní, ale i konstruktivní, kreativní. A potom jsme měli 11.11. 8.8. jsem byla vlastně na pyramidě Slunce ve Vysoku. A 11.11. jsem byla tady s ženami v Bristu, dobře? A ženy přivezly obrovské vlnobytí, které tady vůbec nepamatují lidé. Bylo tady takové skoro tsunami. No a ten 11.11. právě byl takový hodně destruktivní, protože aby se mohly tvořit nové struktury a nový systém, tak vlastně ta destrukce k tomu patří. No a dá se říct, že to, co bylo připraveno těmito 2 daty, zkuste si třeba zreflexovat, co jste dělali, tyto data. Tak to, co bylo připraveno, tak teďka je naším úkolem vlastně to přijmout do sebe a mnozí z nás o samotě se tomu vlastně věnovat dál. Tak, syn mi tady nosí krásné dříka. Ale já budu pokračovat. No a zajímavá je taky ta karanténa, neboli izolace, ve které můžeme najít obrovské množství darů. Jeden takový dar, který mě přišel v souvislosti s dnešním datumem, s tou Zlatou bránou, tak je skutečně to, že jsem porozuměla, že všechno, i to nejhorší, co se mě v životě kdy dělo, a takové to jakoby negativní působení různých lidí a situací, třeba i míst, tak jsem pochopila, že když se na to podívám z té vyšší božské zlaté perspektivy, tak to mohu přijmout jako dar. Takže doporučuji si udělat takové cvičení, vizualizaci, kdy si představíte opravdu ty nejtěžší životní momenty, situace, lidí, to, co vám vlastně ubližuje, to, co vás bolí. Protože my
celý život vlastně se snažíme se ukrýt před bolestí, utéct před ní. No tak tady je takové cvičení, jak vlastně tu bolest naopak přijmout do sebe a ta bolest vám potom dá obrovskou sílu. Takovou zase, dá se říct, lví sílu. Takže zvizualizujte si tu situaci, to místo nebo ty lidi ve zlaté barvě a pak vlastně jenom procítíte, jaké to je, tady tohle, tu zlatou kouli, ve které je všecko to, co vás bolí, trápí, ublížilo vám. Nechte si to projít vlastně svým srdcem, tímto způsobem, to srdce a zády, vlastně nechat se odejít dál, rozpadnout se na částečky, rozpadnout se na zlatý déšť, který vlastně tady všude kolem nás teďka je. My ho tady máme i v té fyzické formě, protože je opravdu krásný sluneční den dneska. Už tady nemáme obrovské znečištění, které tady 2 týdny bylo, což bylo docela jako šílené. Potom asi zase někdy jindy, ale ta energie dnešního dne skutečně je zlatá. Můžete vnímat tady ten zlatý energetický déšť, který vám může pomoci vstoupit ještě do vyšších vibrací a skutečně do nahlédnout na svůj život i na vše ve svém životě z té božské perspektivy. Takže to bylo k dnešnímu datu a kdybyste měli chuť, tak